byste se vloupali do Sýbrova sídla. Za noc jsme sfoukli to, s čím jste se vybabrali 2 roky. Zítra přijdou federálové, aby nás zrušili. Dostali prvotřídní trénink. Jsou to 3 morčata a krtek. Jo, to bylo vážně a hustý. Kluci a holky z terárka. Stát, ani krok. Co to je? Natažený drát. Chtějí nás smáčknout. Třeba si nás chtějí koupit. GeForce. Příští pátek na Nova Cinema.